případu. My už tady máme v hale připraveného smutného Lukáše Ticháčka z týmu Liberce, tak Lukáši, dobrý večer. Dobrý večer. Tak série bohužel pro vás nakonec neúspěšná, nedokázali jste urvat ani jeden zápas, tak jak moc to bolí z pohledu toho, že jste vstupovali jako favorit do té série? Tak samozřejmě tyhle chvíle jsou nepříjemné, protože přesně jak jste řekl, my jsme šli z třetího místa, byli jsme favorit. Závěr té základní části jsme měli vlastně výborný, hráli jsme moc dobře a za 10 dnů jsme spadli na úplný dno, který v tom sportu se dá předvádět a prostě tohle by se nám jako Liberci stávat prostě nemělo. Mm-hmm. Lukáši, já vím, že se těžko teďka odpovídá, znám tyhle situace i ze své zkušenosti, teď by člověk nejradši odešel zadním vchodem z haly, ale přeci jenom ta vaše série na konci ty základní části byla skvělá, vy jste měli 7 nebo 8 vítězství za sebou a vlastně jste zaváhali až v posledním zápase v Budějcích, ale to je otázka, jestli zaváhali, protože Budějovice už se taky dostávali do formy. Kde se to zlomilo, že najednou na začátku playoff se to tak otočilo? My samozřejmě si tohleto rozeberem. Nevím, jestli bych to měl hodnotit. Můj názor úplně není nejdůležitější v tuhle chvíli, ale je fakt, že jsme trošku začali míchat se sestavou. Ten konec té základní části jsme odehráli vlastně v úplně jiné sestavě a myslím si, že to by se playoff dít nemělo. Do playoff prostě už ten tým musí nastoupit v sestavě, která je nejlepší a tam už není moc čas na střídání a nevíš, který nahrávač nebo který účko a tak dál, takže to si myslím, že se trošku na nás podepsalo. My moc děkujeme každopádně Lukáši za rozhovor a přejeme pokud možno i tak příjemný večer. Díky. Jo, díky. Naschle.